Jsme na stadionu, zimním stadionu v Rolnici nad Labem a u mikrofonu mám ředitelku dnešního závodu. Za vámi je vidět pozvánka na tento závod každý rok na bruslích. Jak se letos daří? Dobrý den, ano, letos je 13. ročník Velké ceny Podřipska, letos se daří jako každý rok naštěstí, než to zakřiknu dobře. Přijelo zhruba 130 závodníků z ostatních měst a zastoupení města Roudnice, tedy našeho klubu, je 30 závodnic. To máte poměrně silnou ekipu, jak vypadají výsledky? Výsledky zatím vypadají dobře, máme bronzovou medaili, máme stříbrnou medaili, takže doufám, že budeme pokračovat ve stejné vlně. Říkáte 150 závodníků, to je poměrně velká skupina lidí. Kdo vám pomáhá s organizací? Ano, organizace je trošku náročnější, jsou zapojeni především rodiče dětí, kterým bych chtěla touto cestou poděkovat, a také hlavním sponzorům, jako je například Vitana nebo inženýr Pavel Elias, a samozřejmě také město Roudnice nad Labem. Jejich zástupci nám přišli předávat ceny, poháry předává inženýr František Padělek a medaile předává místostarosta Jiří Řezníček, který je taky sportovec, takže jsem ráda, že naši činnost podporuje. Jsme samozřejmě zapojeni do dotačního programu, takže jsem ráda, že na nás město nezapomíná. Takže předpokládáme, že i v příštím roce nějakou tu dotaci dostanete. Trošku doufám. Možná bychom mohli zmínit úspěchy krasobruslení v Roudnici, protože vašim svěřencům se daří. Ano, daří se, máme reprezentantky i v Českém poháru, což je v České republice nejvyšší level závodnic, takže například Maruška Hlaváčková nebo Dominika Bulířová, pak už za juniorky máme zastoupení Karolínu Markovou, která už 17-letá závodnice zkušená, takže daří se. Možná bychom mohli ještě zmínit, teď se díváme na předávání té, vlastně dá se říct, nejmenší kategorie. Co to je za děti? To je kategorie takzvaná Benjamín, je to v projektu Bruslička, který byl udělaný pro děti, kteří začali pozdě nebo ten začátek neměli úplně úspěšný, tak aby výsledky byly srovnatelné, tak proto závodí v této kategorii. Ta ocenění předává zástupci města? Ano, ze zástupců města jsme tady měli pana místostarostu, pana starostu, kteří se podíleli a kteří nás samozřejmě taky podporují. Já děkuji za vaše slova, věřím, že se zase za rok potkáme, minimálně za rok, ať se bruslení v Roudnici nad Labem daří. Děkujeme, těšíme se. Thank you.